proč musíte měnit turbo na autě? Tak turbo, to určitě všichni znáte, je vlastně zařízení, které slouží k přeplňování motoru. Abyste měli větší výkon, dává tam více vzduchu, pohání to zpravidla výfukové spaliny, teď už se objevují i rychlejší elektrické turba. Ale to jsem odbočil. Známý dělal externího pracovníka v jedné automobilce při vývoji turba. Je to v České republice, víc neřeknu. A vyvinuli turbo k autu, udělali na tom zkoušky životnosti, vydrželo to 700 000 km, výrobce řekl špatně, vykostit. Vykostit znamená, že vlastně tam dali tenší ložiska a tenší hřídele. Udělali nové testy životnosti, 360 000 km, špatně, vykostit. Tak zase zúžili ložiska, dali užší ložiska, zase tam dali tenší hřídele, udělalo to 180 000 km, ano, přesně toto chci, to je ono. A tak se to dneska vyrábí v jednom autě, je to živé auto, nebudu říkat které. Ono je, má to logiku, logiku financí, logiku ekonomiky, spotřební. Jo, když jsem dělal v automobilovém průmyslu, šéfem marketingu mého byl vedoucí Machuča, tehdy jsem to moc nechápal a on mi říkal, náhradní díly pro auta, to je ten luxus, to je paráda, to je ono. Jo, a my jsme vlastně startér do auta vyráběli za 700 korun do prvovýroby, ale náhradní díl stál 3000 korun. Jo, a dneska třeba v klimatizacích, autoklimatizacích to máte vlastně, kompresor stojí 3000 korun do prvovýroby, ale náhradní díl stojí 30 000 korun. No a pokud vy těch náhradních dílů prodáte několik za dobu životnosti toho auta, tak to je správný biznis. Tak se to má dělat. Ale tak nedělají to tak všichni. Jo, třeba na Ford Focusu mám ujetých už 540-550 tisíc kilometrů a je to spolehlivé auto, sednu, jedu. Jo, jako jsou auta a jsou různá auta. Takže kdyby vám prskalo turbo, víte proč. A výrobce má obrovské problémy, přesvědčuje zákazníka, že takto vyrobené turbo je jediné to správné, tak se to dělá, jinak to vyrobit nejde. Přitom zajímavé je, že vlastně rozdíl finanční mezi tím 700 000 km a 180 km nebyl ani 10%. Jo, ale prodáte jich 4-5 a několikanásobně dráž. Takže kdyby vám padaly turba, může to být jeden z těch důvodů.